bude opět v akci. Teď by strašně chtěl rok. Ale nemá ho, naopak končí za čarou. Teď se doloudal do hřiště. Dnes pochopitelně domácí fanoušci pískají na Chorého, protože ten skončil v pozici v kleče nebo ležmo za brankovou čarou, ale pak se odkutálel do opravdy dovnitř. Tady je otázka, jestli tohle ale v mých očích je faul Rogožana, který nebyl posouzen jako faul, ale neomlouvá to Chorého v tom, že potom vlezl do hřiště, teď už je fit a je připraven napadat.